Pravděpodobně všichni znáte GeoGuessr, kdo ne, tak vás vítám na internetu. Já jsem Tomáš na kanále Kulatý nesmysl, tohle je YouTube a vítejte. V rámci GeoGuessru můžete vytvářet i svoje vlastní mapy, no a na jednu z nich se dneska podíváme. Tímhle bych chtěl poděkovat i borcovi Ten Davidov, což je jeho nick, který tady tu mapu vytvořil i několik dalších, takže se na ně můžeme podívat. A dneska se jedná teda o českou nejvyšší fotbalovou ligu. Jdeme do hry, první lokace a co to je, to vypadá jako Pardubice, vidím klícku, ano, to jsou Pardubice, tohle jsou Pardubice a teďka bude trošičku problém teda najít ten stadion, tady je nějaký stadion Hvězda Atletika, dobře, to není ono, další stadion tady, stadion pod Vinicí, to asi taky není on, tady další stadion, Hřbitov, to asi někdy by Pardubice sestoupily. Nemůžu najít stadion, další stadion, sportovní hala, klub Ponorka, to je Sokol Pardubice, ajajajajaj. Kde je stadion? To je Paramo Pardubice, těsně vedle. Kolik mám? Minutu. Za minutu musím najít, tohle fakt není ono? Reči, ty Pardubice nejsou tak velký, to není možný, že nenajdu jeden stadion. Sportoviště, ohranice. No tak, Sokol Pardubice, vím, že to není on, zkusíme. Jak moc daleko? No, kilák. Škoda, nevadí. Co je tohle? Ajajaj, obrovská tribuna, no jo. Nováček z Dukly. Jo, tam fakt nic není v té Dukle? To je škoda. Tohle to si pamatuju, protože jsem několikrát jel kolem. To musíme Davice, Hanspalka. Tady někde u Hanspalky by to mělo být. To je ono? Ne. Sakra, já jsem tam kolem toho jel autobusem. Pasta Burian, ČVUT. Podle mě to bude ono. Juliska, tady. Tak, a my jsme. Tady je ta velká tribuna a my jsme těsně. Nazdar. My jsme hnedka tady. 18 metrů, tohle je skvělý skóre. Genen Arena, Sparta, no jo. No jo, tady to známe, takže, počkej, na Letnou potřebuju, tady Letná, tady jezdí někde tramvaje, velký strahovský stadion, a my jsme tady v autě, což je, počkej, to je ta velká křižovatka, takže, je to ono? Ne. Počkej. Jo, to je ta pravá strana. Tady projíždí. Ne, já jsem nějak divně. Ty vole, já jsem na Strahovský stadion. Kolik mám? 32 vteřin. Kde je ta Letná? Tady, počkej, tady, já pojedu tramvají. Já si pamatuju tramvají. Tady je tramvaj, Epet Arena. Tady je ta křižovatka, tady. Ježiš, já jsem byl na Letný. 2 metry. Hlavně, že jsem říkal Letná. Co to je? Počkej, Lízátka, Hradec. No jo, to jde poznat. To jde poznat a to je přesně uprostřed. Borec tady držel tyč. To je fakt moc hezký stadion. Hradec a jdeme hledat Lízátka. Jde to nějak vidět? Obří akvárium. OK. Fotbalový areál. Jeden, druhý, ale zkusíme ještě Malšovická arena, ano. A to je přesně uprostřed toho hřiště, že tím pádem, jako tady by to mělo být. 53 metrů, skoro. To bude Jablonec. Je to tak, Jablonec nad ní jsou. Očividně v zimě, tady jsou všichni v bundách. Narváno, viditelně. Vyprodaný stadion, stejně jako je v Boleslavi vždycky. Jablonec, tak. Liberec, Jablonec. Ježíš, a kde je tady ten stadion? Střelnice, to bylo rychlý. A my jsme... Tady jedna, druhá, třetí. Kolik to může být? Tady je půlka, řekněme někde... Tady? Což? 11 metrů.
24881. To není vůbec špatný za mě. Dáme si to ještě jednou. Sinobo. Ještě Sinobo. Slavie. A tady Fortuna Arena. A teďka, tohle je hlavní tribuna, tady to je tribuna sever, tady se přichází, tohle je tadle, tady to je tribuna sever, myslím, no je na sever, takže to je sever, já jsem hlava, a je to nějaká, tady je polovina, takže těsně vedle poloviny, tak řekněme tu. 25 metrů, ne, zase o 3, ty jsem to netrefil, to je bolka, ne? To je Boleslav. Co to je? To je Dynamo. VIP. VIP Dynamo, jo, pozor. Zajímavá tribuna. Já jsem si myslel, to je jak v Boleslavi, tam mají tady hlensty, ty zakulacený střechy. Dynamo, Dynamo, Dynamo. Kde máte stadion? Zatím prvoligový. Parkoviště LKV, pedagogická fakulta. Ty, kolik máte stadionu, ale... 4 dvory, to ne. Fotbalový stadion, Střelecký ostrov. A kde my jsme? Tady nějakým parkovišti. Já bych potřeboval vědět, za jakou jsem bránou. Ale OK, tohle je nějaká delší část. Tady je parkoviště. Řekněme někde... Tu? 7 metrů, já jsem legenda. Liberec, známe Evropská liga, pozor, tady Gazprom se byli podívat na stadionu libereckým. Kdo to je? Bělehrad. Roušky za covidu. A tady asi zkoušejí střevíček. Klasický počasí v Liberci, takže oni si. Liberec, počkej, tohle to, jestli netrefím, tak je to hodně špatný. Jo, Ružodol. A to je atletický, to ne. Počkej. Já potřebuju do... Stašov, tak to jsem na druhé straně. No tak, halo. Tomíku. Hledej šmudlo. Kde je ten stadion? Tady, Unisi. A to je přesně uprostřed. Já vím. Je. Yeah. Ale počkej, já jsem na hřišti. Co to je? Jakých 101 metrů? Teď to bylo přesně uprostřed hřiště, tady to je na ty umělce. No to je bordel tohle, dejve teda, sorry, ale oprav si to. Jablonec, známe. To už jsme viděli. Kde to je? Tutaj. 22 metrů. A Dukla. Tyjo, nám to háže nějaký podobný docela. Hanspalka, Juliska. 43 metrů, 5 bodů. Ah! 980. 24980. Třetí pokus. Sigma. Olomouc. Sigma Olomouc. Tady bych chtěl bydlet. Můj sen je tady bydlet. A koukat se. Takhle, jak tady ten pán. Ten si tady vyšel na cígo očividně. Zakouřit si, podívat se na fotbálek. Kobereček krásný. To je paráda. To je paráda. Tak jo, jedeme do Olomouce. Ostrava, Brno, tady, Olomouc, hledáme stadiony, Andrův stadion, uprostřed, no tak uvidíme, no jasně, že mě to hodí za bokem, takže to je před ním, 60 metrů, Dukla, viděli jsme, bylo tady, že, 10 metrů, nádherný, Jablonec, Jablonecká střelnice. Budějky. Jo, to je na tom parkovišti. Tady. 14 metrů. Fortuna. Národní liga. Zelený, tak to bude Karvina. Veterina Ráj, no jo. To je důležitý. Veterina Ráj, Karvina, Ostrava, Karvina, jo, to už jsem skoro v Polsku tady, MFK Karvina, městský stadion a teď, tady je příjezdová cesta ke stadionu, to by mohlo být toto, to vypadá na hasičárnu, jednotka SDH Karvina Ráj, dobrá.
Sbor dobrovolných hasičů. Takže tady. 5 metrů. 5 metrů. 990, už se blížíme, pojďme. Dal jsem konečně 25 tisíc, ale někdo to udělal o 2 vteřiny rychleji než já, takže teďka totální speedrun. Český Budějovice, úplně jednoduchý. Kde oni mají ten stadion? Tady, Střelecký, a to je na tom parkovišti. Nádhera, 5008 metrů jsem se spletl. Slovácko. Český Hradiště, Slovácko. A tady to bylo někde, tady. 3 metry, jo, jsem legendární. Teplice. Na Stínadlech. A to je... zde stojíte, takže to bylo někde tady. 8 metrů. Úžasný. Karviná. Jo, tady ten stadion už jde vidět z mapy, velký. 9 metrů, nádhera. Poslední Liberec. Pět tisíc. 55 vteřin. Pod minutu. Jestli se chcete pokusit překonat můj čas, tak dole v popisku máte odkaz. Dejte tam like, jestli se vám video líbilo, nějaký šťavnatej koment, no a dejte mi taky vědět, jestli mám udělat podobný video ještě příště. Je tam několik dalších map, ať už z českých nižších lig, nebo i z nějakých zahraničních. Tady máte video, kde jsem hodnotil české drezy, no a taky to, co doporučuje YouTube. Já už se s váma teďka jenom rozloučím, mějte se krásně, užívejte a čau.